Kateřina Křížová porazila ve druhém kole kvalifikace turnaje Kuchyně Goranie Prague Open 2017 Kláru Hajkovou po setech 6-3, 7-5. Tak jak byste ten zápas hodnotila? Jo, tak já si myslím, že dneska bych to hodnotila hodně dobře. Hrála jsem dobře, aktivně a myslím, že to byl pěkný zápas z obou stran. Kdy se ten zápas podle vás lámal? Kde byly klíčové momenty? Tak v prvním setu já jsem prohrávala 0-2, tam nějaký klíčový moment, asi to bylo 4-3, měla jsem výhodu, pak schoda, oni to přerušili kvůli dešti, pak jsem měla asi dvakrát nevýhodu, asi jsme po 5 minutách nastoupili zase na kurt. Tam jsem ten game nějak urvala na 5-3 a to byl určitě známý bod v prvním setu a v druhém setu. Tam jsem měla 4-2, pak jsem měla v každém gameu víc a nedala jsem to, prohrála jsem 4-5. Měla tam, myslím, setball jeden, nevím. A já jsem prostě vždycky jsem hrála aktivně, snažila jsem se hrát svoji hru a uhrát si ten balón a tam to vyšlo. No. Tam v posledním gameu jsme se hrozně tahali na v 6-6 nebo na 7-5 a asi jsem byla víc aktivní, tím to bylo. No. Zmínila jste krátké přerušení kvůli dešti, pomohlo vám to? Ne, nepomohlo. Já jsem do té doby hrála docela dobře a pak i když jsem ten set vyhrála, tak jsem se cítila docela stuhlá po té krátké pauze. No. Tak. Sice jsem to vyhrála, ale přišlo mi, že mi to nepomohlo. Vy jste dnes odehrála 2 zápasy, oba jste vyhrála, takže s dnešním dnem asi může panovat poměrně velká spokojenost. Tak první zápas jsem se nehrála moc dobře, takže moc spokojená nejsem, ale za druhý zápas jsem určitě spokojená. No. Vyzvihla byste dneska třeba nějakou herní činnost, která vám dnes vycházela? Tak teďkom tohle zápasem mi to celkem šlo, jakoby celkově, hrála jsem dobře, aktivně, snažila jsem se proto jít, i servis mi šel, tam jsem se hodně pomáhala v důležitých momentech servisem, no, takže servis. Dneska jste si vlastně zajistila postup do finále kvalifikace, s čím tam půjdete? Zase vyhrát. Já nevím, já na každý zápas chodím vyhrát. Takže jasný cíl je postup do hlavní soutěže. Jasně, jo, když to nevíde, tak to nevadí, ale budu si snažit hrát svou hru a doufám, že to vyjde. Ještě se zeptám, jak moc bylo fyzicky náročné absolvovat 2 zápasy za jeden den? Fyzicky, tak já nevím, mám dobrou teďkom fyzičku, takže mi to nějak náročné nepřišlo. Spíš tenhle druhý zápas, koncovka toho druhého setu, jsem hodně psychicky. Mě to vyčerpalo, ale na zítřek budu připravena. Tak děkujeme. Děkuji.